jsem rád, že Česká televize s jeho filmy pomáhá. Rovněž tak jako Státní fond kinematografie. Hi guys, I'm Teresa and welcome to my channel. In today's video you're going to listen to a mini story about the International Documentary Film Festival in the beautiful town of Jihlava. Let's begin! Teď jsem ve městě Jihlava, kde je organizovaný Mezinárodní filmový festival dokumentárních filmů. Na festivalu je opravdu hodně dokumentů, dokumentárních filmů. A ty filmy, respektive projekce, jsou na různých místech. A jak najít ta místa, ta divadla a kina? Na zemi je označená bílá čára, která mě orientuje na tato místa. Lidé čekají venku frontu, protože chtějí jít dovnitř do kinosálu. Ale je tam hodně lidí, takže musí čekat. My máme prioritu a můžeme jít do kinosálu jako první. Proč? Protože máme speciální kartu. Koupili jsme si akreditaci, to je akreditace, za 400 korun a s touto akreditací máme možnost vidět 4 filmy každý den. Na tomto festivalu jsem viděla hodně zajímavých dokumentů, hodně zajímavých filmů. A myslím si, že ten nejzajímavější byl od italské režisérky a zapomněla jsem její jméno, ale ten film byl o lidech, kteří mají handicap, kteří jsou nevidomí, nic nevidí a zároveň jsou neslyšící, nic neslyší. A jediná forma jejich komunikace je přes gesta a přes hmat. Pro mě byl tenhle film moc dojemný, protože ukazuje na perspektivu našich problémů a myslím si, že tito lidé s tímto handicapem jsou opravdu stateční. A děkuju režisérce za tento film. That's it for this video. I really hope that you enjoyed it. If you did, share it with your friends because only thanks to you this video will reach more people who want to learn Czech. Also, if you found value in this video and learned new vocabulary, I would appreciate it if you support my channel on the Patreon. Let me know in the comments below if you visited Jihlava or if you've been to this festival. Thanks for watching and I will see you next week. Ahoj!